Teraz som sebe vypil pivo. No. Martin, ty? Ja. A ty môj sladko, nie? Čo to chceš? Nie. Toto je jedno, len bo prášky sem bral. Oh,
Yeah.
Zolka cyganki śpiwa. Roma,
Thank you.
A když ne, tak tak trhá. Tom přinese vidličky. Láďo. Já do nasu. Ne. Hej, ní. Tak tady ložky vidličky. Ložky vidličky. Hej. Alebo kelňu, špaklu. A. Ložky vidličky. Ale děkuji, já to budu moc. Ne, děkuji, ale pamatuj. Na uvádu, že to... Ach, i východňár. Tom Kania tak hovorila. Ale aby bolo pamätné. Margita. Hej. Ešte nechcem barfať. Martin. Ale na ďomu. Deska. Tibi. A deska žije z moju šestranicu, ne? No. Zuzenu. No. Raškovský. Raškovský. Hej, veľký, nemeľký, zvykni sebe. A to bude, že my sme ešte rodina, na koniec. Toto ja mám takú maďarskú, cigánskú krev. Nie, mluví, kde? Už mi povedal, že som cigán. Poznáš už to tým maným. Simon! Neviem ako. Podstor to na veľký. Ja som vám tu doma, tady, od malička, kdy zrobeneš. Ja na 70%. Oh yeah!
kapustu, drahý kapustu. Tam jsme mali zprávy. Máslo, máslo, máslo. Po Českách to celý tak utali. Máslo, máslo. Kdo to hraje? My. Je cece jí zvláštní. Hej, oni hrají v dobrý chůru. Pozdu vidí. Je. Potřebí hrajeme u klubu. Ty hrají. A co hrají? Hrajeme smoky, Ema. Máš to máte na dobu a pavu. Tak, to ty znáš. Ale tady, a máte aparatu, jo? To ty starý rád je. Můžeme jít zvukat, tady tam po. Tady mámo chce jít zvukat. A Check.
Keď máš orca, bo... No,
tapin da reberka, tapin do poterka. Po Czergowski. Po Czergowski. To Werona już była. Maju, Maju.